Takže nazdar lidi. Tu až jsem si upálek, že mi spadnul mikrofon, nevím proč. Tak já vás vítám u dalšího dílu. Dneska si teda, tady to mám blbě nastavený, dneska si teda uděláme lov na kapříky. Máme tady zlatý rybky, pod nich je taky od vás docela poptávka. My už si výhru jsme měli v tom svátečním díle, tak jsem si říkal, že to zase prohodím, dáme zlatou rybku, třeba najdem toho kapra. Co myslíte, bude tam? Mohl by. Dneska mám teda 50 korun, protože jste říkali, že ta nosí štěstí, takže jestli ne, pak si koupím další losy a setřu to zase jinou mincí. Tak, co tady máme za výherní číslíčka? Už tady máme nikdy tu 21, abych ji tam chtěl, tu máme každou chvilku. Máme tam 14, 27 a 37. Tak jdem na to. 41. Nádhera. 25. Blízko, ale ne. Heleďme se. Je tam 57. Je tam. Já jsem šulín a už jsem se ho tady přetřel, takže už je tam vidět, že tam je 50 korun. To nevadí, to jdeme dál. A teďka musím teda opatrněji. 45. Jsem koukal, že jsem si vůbec, já šulín, zapnul kameru. Naštěstí ano. 38. Na nic. Já bych chtěl to kapra. Jednou. Říkám, že jednou ho ulovím. 15. 43. 32. 11. 42. 31. Takže tady bylo... O, tady už je to vidět. Tam máme napsaný 50 korun. Už vůbec neudělám napínavý. No vás chtěl napnout to. Vidíte, jak mi to draždí bradavky. Klídeček, jo, klídeček. Prasák. Tak jo, tady máme Páďo. Jdeme na další. Se třema si zatím nejdřív ty zlatý rybky, ne? A potom, když tak dáme ten balík výher. 38, 30 a 45. Už bychom mohli teda někdy vyhrát nějakou raketu. 27. Opět. 22. Ne. Vidíte to? Vidíte ji? Zase je tady. Zase. Ale myslím si, že kdybychom ji tam měli ve výherní čísle, tu 21, tak na nás pěkně drbá nebude tam. 15. 17. 34. Ty vole. 42. Nádhera. 29. Dělej rybo. Vyles. Dva po sobě, to už se nám dlouho nestalo. Velmi dlouho. Tam bude aspoň desítka, uvidíte. 13. Je tady vůbec, kolik se může vyhrát? Jo, tady to máte. 50, stovka výhry, které tam jsou. 2 kilka, 5 kilo, 1000, 10 tisíc, 100 tisíc a 2 miliony. Občas mi teda píšete, plno lidí, je vidět, že občas si kecáte, protože mi tam píšete výhry, které tam třeba vůbec nejsou. Co jste říkal, že jste vyhráli 25 tisíc? Tady není 25 tisíc výhrát. Nic taky vychcený. Tak si to setřeme. To nejsou ty nuly, jo, abyste neříkali. Co myslíte, co tam bude? Mám to setřít rychle nebo pomalu? Tak to setřem. Páďo, krásný. No víte, já jsem nesetřel ani tohle. Dneska se nám zatím daří, abych to ale nezařek. Třeba mám nějaký šťastný tričko. Jsem si vzal na tričko, teda už starší, je to tady, tady mám okousaný rýmec. Ale mám tam nějakýho švínka.
Jdeme na další, nebudeme se zdržovat. Dobré, zlaté ryby, dobré. 42, 19 a 12. Jinak, jak jsem říkal, kdybyste něco vy vyhráli, vyfoďte mi ten los a pošlete mi ho na Facebooku z toho... Na Facebook do zpráv. Facebook bude se na konci tohohle videa, ho tady hodím, anebo je pod videem napsaný taky. A já tam mám takovou galerku, kam vás vystavím. A budu vám závidět, kolik vy jste vyhráli, a já ne. Tak co? Rybo, nesklam nás, dej 3 ze 3. 3 ze 3, 3 ze 3. 35, ne. 43, těsně vedle. Tam. 41, tak už ale děláš trandu, ne, tady mezi tím. Nemůžu třeba poskládat nějakou postupku nebo tak, tak by to nebylo špatný. 18, 16. Dej, mechu, jak se nám vysmívá furt, 21. 27 a 38. To nám to zkazila tato ryba. No tak si odpluj. My si dáme balíček výher, kde ta vlastně rybka je taky. Vidíte to, jak jsem to profesionálně odstrh. Krásně. Jak začneme? Začneme od konce nebo to vezmu normálně takhle od začátku? Vezmeme to od začátku. Ať máme ty ryby pospolu. A už toho kapra. Už by to chtělo toho kapra. Takže 46, 17 a 41. Třeba je to tou pajskou vlastně. Teďka jsem si to uvědomil. Jste mi doporučili tuhle 150 korunů. To je už pěkně špinavá, jak moje ruka. Z toho stírání. A vyhrál jsem dvakrát pajsku. Parádička. Lepší než ta 5 korunka. Která byla úplně totálně k hovnu. Musím to říct, co má plnou hubu. 46, 17, 41, ani se vám neřek čísla. Tady zakecám a pak tady nic neřeknu. Jak vypadám? Dobrý. Jde to. Musím se pochválit, nikdo jiný to neudělá. To nemůžou být prohozený. Nemůžu tam mít 36, 46 a 41. 36 tam mám. 12. 12 nebrat. 13 jak je. 14 jak je. To jak to stoupá. Jde to. Na 17. Nejde co. 39. 16. No, teď už je na řadě 17. Dělej! Ne! Dobrá. To si budu pamatovat, rybo. To si budu pamatovat. Máme tam 45, 40 a 43. To já teďka úplně blbě dávám bacha na tuhle kameru, takže doufám, že to nahrávám tak nějak docela trochu v cajku. A ne, že mám, že stírám tak, že to nevidíte. Doufám, že to vidíte. 24. My potřebujeme 40 něco. 15. Ne. 37 a 22. Jdeme dál. 23. 18. Chtělo by... Já jenom má vždycky vystřižu z toho. Tu 21, jaký vidím, tak jenom má hekla vystřižu. 30. Chtělo by to tady. Ty. Víte, co myslím. Ty žlutý takový cihle. No. Prostě víte, co myslím. Než si já vzpomenu. 34, tak to ještě. Teď mám já skoro všechny 40 a nic. A 38.
Krásné, tady krásné. Teď jsem si úplně parádně proprsk mobil. Super. Ani jedno se nám zatím neschoduje, což je krásné. Už se nám shoduje litřík. A to je tak jediné. Takže tak též nic. 100, 200 tisíc, 2000 tisíc. A výherní symbol je truhla. Tak jdem na to. Tu najdem, tu vám říkám. Koruna. Přívěsek, taky ne. Klíč. A poslední? No neříkal jsem vám to? Neříkal? Ha! Je tam naposledek, tak to je ostrý. Tak to jo, jako. Tak co myslíte, že tam bude? Co myslíte, že tam bude? Počkáme se ještě. Ještě vás mám napnout trošičku. Jdem na to. Tak. Stovák tam je zpátky. Paráda. Tak jo, tak tohle to byl ale docela dobrý díl na to, jaký jsme měli. Koupil jsem vlastně za 200 páďo opět losy, tak jak jsem říkal. A 2 kilka jsme vyhráli zpátky. Jediná tato jedna rybka nám tady nevyhrála. 42, nic. Ještě ji rychle zkoukneme. 19, nic. 12, taky nic. Paráda. Tak já vám děkuju, že jste koukli. Tohle to mě teda potěšilo, tenhle ten díl. Snad to bude takhle častěji, že se nám to bude takhle docela otáčet ty losy. A jo, já vám děkuju moc, že koukáte. Jste skvělí, fakt super. Jestli se vám video líbí a nemáte ještě odběr, tak dejte odběr a nebo like. A já se s váma pro zatím loučím. Tak jo, a ještě v komentářích mi nechte tak nějaký losy, který by se teda chtěli, abych koupil a abych setřel. Tak jo, paráda, děkuju a čauec.